Ahoj, děti. Na straně 50 budeme pokračovat druhým cvičením. Prohlížím cvičení, opět porovnávání a to vy zvládáte. Tak prosím, přerušte video a vypracujte samostatně. To byla rychlost, jak jste to zvládli. Co jste udělali nejdříve? Přečetli zadání. Porovnej pomocí matematických symbolů menší, větší, rovná se. A dali jste se do porovnávání, a takhle vám to vyšlo. Pojďme se podívat. První sloupeček 56 je menší než 78. Máme? 69 je větší než 39. Mhm. 81 je menší než 92, nebo je méně. Mhm. 44 je menší než 86. 75 rovná se 75, 58 je větší než 48. Třetí sloupeček, 74 je větší než 63, 37 je menší než 82, 99 je větší než 79. No a poslední tři sloupečky můžeme udělat rychleji, já budu říkat jenom menší větší. Jo, tak tady je to úplně jednoduché, všude je větší. Předposlední sloupeček. Rovná se, je menší, je větší. A poslední, větší, menší, rovná se. Všechno správně, že ano? Takže si to můžeme schrnout. Když máme porovnávat dvě čísla, nejdříve se podíváme na desítky a jak vidíme, že je tam nějaký rozdíl, tak se podíváme, kde je více desítek a to číslo bude větší, kdyby náhodou byl stejný počet desítek, tak potom rozhodují jednotky a tady v tom příkladě je více jednotek, 9, takže 78 je menší než 79. No a když je to všechno stejné, jak počet desítek, tak počet jednotek, tak se to rovná. Tak krátké shrnutí ale to už jste ani nepotřebovali, protože vy to zvládáte.